od minulého videa už utekl nějaký čas a tak jsem se rozhodl, že by bylo na čase se zase trošku připomenout a říct si, co jsem teďka poslední dny a týdny dělal a co mě teďka dál čeká. Já jsem teďka vlastně tady na vysokohorském soustředění v Lijiangu už víceméně 3 týdny, nebo dneska je to 20. den. Minule jsem ukazoval nějaký tréninky z aklimatizačního týdne, ale teďka už vlastně mám za sebou 2 plnohodnotné tréninkové týdny v plném zápřahu, kdy jsem vlastně oba týdny odběhal myslím něco kolem 175-180 km a přibližně 15 hodin. Zatím všechno jde podle plánu, nemůžu si na nic stěžovat a kdybych to měl i tak nějak porovnat třeba s jinými roky, tak si myslím, že jsem zatím lepší prosinec z tréninkového hlediska ještě neměl, takže z tohohle pohledu všechno jde suprově. A mimo trénink jsem měl i nějaký čas se podívat na nějaký zajímavý místa. Jedním z takových míst byl například výlet na Jade Dragon Snow Mountain, kde jsem natočil jedno takový kratší video, na který si teďka můžete podívat. Tak dneska je středa a to neznamená nic jiného než opět den, kdy mám na programu jeden trénink, což mi umožňuje si povyrazit na nějaký kratší výlet. A dneska, jak si za mnou můžete všimnout, tak jsem vyrazil do hor na Jade Dragon Snow Mountain ke Glacier Parku, kde tady teďka strávím nějaký čas na mořské výšce přes 4000 metrů nad mořem a součástí tohoto kratšího výletu, aby jsme to měli nějakou náplň do videa, tak se pokusím ulovit korunku na stravě. Tak uvidíme, jestli se mi to povede. Takže segment nám začíná tady v nadmořské výšce 4506 metrů nad mořem na vyhlídkové plošině a mým úkolem bude vyběhnout tady po těch schodech až tamhle nahoru ve zatím průběžně vedoucím čase 8 minut a 45 vteřin. Tak jdeme na věc. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby, Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Remember the day I set you free? I told you you could always count on me, darling. From that day on, I made a vow I'll be there when you want me, some way, somehow. Oh, baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough to keep me from getting to you, baby. Oh, no, darling. no wind. Segment mám už za sebou, doufám, že to dopadlo snad dobře, to už uvidíte vy ve videu a ještě vám tam dám teďka do videa nějaké záběry z toho, jak to tady nahoře na Jade Dragon Snow Mountain vypadalo, jaká je tady superová atmosféra a další záběry už zase snad budou z nějakého běhání.
mimo výlet na Jade Dragon Mountain se našel čas i na pár dalších kratších výletů, například do starověkého městečka Dálí, nebo třeba teďka o uplynulém víkendu jsem si spojil takový sightseeing s nedělním longranem, takže jsem vyrazil tady kousek na sever do soutězky skákajícího tygra. Opravdu tady jedno z takových turisticky nejznámějších míst, kudy protéká řeka Yangtze-kiang. Já tady ale naštěstí nejsem jenom kvůli výletování, ale jsem tady hlavně za tréninkem, takže vám teďka ještě ukážu několik videí z tréninků, které mám už buď to za sebou, nebo které mi teďka ještě budou v následujícím týdnu čekat, než to tady zakončím. Ať máte nějakou představu, jak to tady chodí, když už mám aklimatizaci za sebou a můžu trénovat naplno bez žádných omezení. Tak já jsem se už teďka rozklucal na nádherný stadion v Lijiangu. Parádní barvy, jak si můžete za mnou všimnout, určitě mnozí z vás ocení. A já už teďka půjdu na druhou fázi dnešního dne, kterou budou 800, půjdu to 12krát s nějakou kratší pauzou a celý trénink se bude hrávat v intenzitě kolem anaerobního prahu. You keep saying you got something for me, something you call love, but confess you've been a messin' where you shouldn't have been a messin', and now someone else is getting all your best. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Yeah. You keep lying when you ought to be truthin', and you keep losing when you ought to not bet. You keep saying when you ought to be a-changin'. Now what's right is right, but you ain't been right yet. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. You keep playing where you shouldn't be playing, and you keep thinking that you'll never get burned. Ha! I just found me a brand new... Trénink šel suprově, odběhl jsem 12x800 metrů s 50 vteřinovými pauzama. Pocity byly suprový, lakta dneska trošičku vyšší, ale dopoledne to bylo super, cítil jsem se fajn, dneska odpoledne ve výsledku taky. Končím dneškem druhý týden, tak zatím panuje spokojenost obrovská a uvidíme, jak to půjde dál. Jednou z obrovských výhod trénování tady v Lijiangu je mimo pobyt na mořské výšce právě třeba i to, že tady přímo z ubytování si můžu, tak jako třeba dneska v rámci volného tréninku, jít zaběhat na skvělou orientiáckou sprintovou mapu. Porte cazzone con un stemma a rete, una cupulella che vi si era aizzata, passa scampanianna pattuleta, con mano a papà te fa guardare. Tu fa l'americano, americano, americano, senta a me chi ti fa fan. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock and roll, tu gioca a baseball, nei sordi per camella, chi te li dà la borsetta di mamma tua fa l'americano,
americano, americano. Ma si nati in Italia, siente a me non c'è sta niente a fa. Ok napolitan, tu vuoi fa l'american, tu vuoi fa l'american. Come te può capire chi te va bene? Se tu la parla miezza americano. Quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Tu vuoi fa l'americano, americano, americano. Senta a me chi ti fa fame. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock and roll, tu gioca a baseball, me sorte peccamella, chi te li dà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano. Ma si nati in Italia, siente a me non c'è sta niente a fa. Ok napolitan, tu fa l'american, tu fa l'american. Já vás opět zdravím, je tady poslední středa soustředění. Už se mi chýlí odjezd na závody a to znamená, že je tady poslední příležitost se trošku někam podívat. Dneska jsem měl zase v programu jenom jedno běhání, takže jsem brzo ráno vyrazil na takový delší klus. Vzal jsem to cestou na nádraží, abych ušetřil trošku čas. A teďka už jsem ve městě Songjiang, nebo aspoň tak se město jmenovalo do roku 2001. Nachází se už v tibetské autonomní prefektuře v provincii Yunnan. A ukážeme si, jak to tady vypadá. Město je známé tím, že vlastně v roce 2001 se přejmenovalo na město Shangri-La, což je takový vlastně mýtický, utopický název, řekněme, pro ráj na zemi. Přejmenovali to tady Číňani tak, aby tady zvýšili trošku turistický ruch. A tak se podíváme na to, jestli to tady opravdu jako ráj na zemi vypadá, nebo je to jenom název, ale nic s rájem to společného nemá. Takže teďka tady jdu na kopec, který se jmenuje 100 Chicken Hill, nebo tak něco. Tak nevím, jestli to má i něco s tím názvem společného, jestli tady jsou nějaký kuřata nebo slepice, nebo co to má znamenat.快乐到底属于哪个年代？70、80、90还是Y世代？翻开历史课本，答案就算仔细找也会找不到，背也会背不好。放松，让我来说，什么年代吹着什么样的风？ Tak tady máme chrám 100 slepic. Tady je hezky vidět i místní atletický stadion. Četl jsem, že sem občas i nějací místňáci jezdí na vysokohorskou přípravu.
ale už jsme tady asi 3300 metrů nad mořem, tak si to úplně nedovedu moc dobře představit, jak to tady z tréninkového hlediska funguje. Údajně se ten kopec tady jmenuje po těch slepicích, protože se tady místní buddhisté v určité lunární dny scházejí k modlitbám a v rámci nějakých rituálů tady vypouštějí kuřata. Proč, to netuším, ale všude tady po keřích probíhají. 千万不要惊讶，西亚正在发芽，别帮它假牙。Lock and poppin', we dancing, ain't no stopping， 跟我一起唱，快乐崇拜，快乐无害。虽然快乐像个病毒，病毒会传染。90年，我们等待千禧年 ，Party 电子音乐，疯狂完整夜。Hip hop for life, that's right， 每个人嘴里喊着 West Side， 管你是不是真正 Party 天才，扬起你的嘴角，跟我快乐崇拜。忘了你存在，存在，有什么期待？ Zaberte. 忘了你要请他一一来，与其渴望关怀，不如一起精彩。快乐会传染，请你看开 ，Come on！ 忘记了姓名的，请跟我来。现在让我们向快乐崇拜，放下了包袱的，请跟我来。传开去，建立个快乐的时代。现代这个匆忙时代，虽然少了时间，但千万不要倦怠。今天的事交给今天去做，因为明天才有很多时间一起去疯。有方式的节奏，看你方式的互动，看你方式的感动，看我方式的创作，要我怎么再说 ？People feel my flow， 看我拿着麦克风，唱出快乐的秀。忘了你存在，有什么期待？忘了你要请他一一来，与其渴望关怀，不如一起精彩。快乐会传染，请你看开 ，Come on！ 想念的、失恋的，请跟我来，一边跳一边向快乐崇拜，开心。但是这些，对对。忘记了姓名的，请跟我来。现在让我们向快乐崇拜，放下了包袱的，请跟我来。传开去，建立个快乐的时代。快乐到底属于哪个年代？70、80、90还是 Y 世代？翻开历史课本，答案就算自己找也会找不到，背也会背不好。放松，让我来说，什么年代吹着什么样的风？我拿着我的麦克风，唱出 old school show， yo ready to roll。70的年代，不过我最嗨，历史古币从来不肯 say goodbye。只有放可才能酷，男男女女老老少少，我们穿着喇叭裤，又爆炸头在往阵风，左右摇摆，上下一指神功。黑不电视可能无法感受，但相信你们可以悟出黑色幽默。忘了你存在，有什么期待？忘了你要请他一一来，与其渴望关怀，不如一起精彩。快乐。 Tak výhledama od Napaha jezera končím tady výlet do města Shangri-La. Jestli je to město hodno svého názvu, už nechám na posouzení pro vás. Každopádně to tady bylo, si myslím, celkem fajn. Hodně pěkných míst, které si myslím, že stály za to navštívit. A ještě teďka jenom než ukončíme druhé video, tak se podíváme, jak tady funguje železniční doprava a ukážeme si teďka moji zpáteční cestu vlakem do Lijiangu. Takže takhle vypadá místní nádraží v Shangri-Le. Je to teďka vlastně relativně úplně nová vlaková stanici na železniční trati, která vede z Lijiangu. Tahle železnice byla otevřena loni v listopadu, takže to teďka teprve rok od otevření a vlastně do budoucna se plánuje dál tady prodloužení železnice až do hlavního města Tibetu, do Lhasy. Takže vlastně by pak měla být železnice po celou
trasu z Kunmingu, hlavního města provincie Yunnan, až do Lhasy. No a na místní poměry bych skoro řekl, že jako vlaková stanice, ať na evropský poměry bych řekl, že je obrovská, tak na Čínu mě naopak překvapilo, že je docela malá. A ukážeme si, jak to tady s cestováním vlakem funguje. Celý proces se spíš podobá třeba letecké dopravě. Vždycky na začátku nádraží je nějaká security kontrola a kontrola pasu. A hnedka potom už takhle vypadá čekací hala na nádraží, kde se čeká vlastně až po začátek boardingu na nástupiště, kde nechodí se tam vlastně hnedka, jak se člověku chce, ale až po tom, co se otevře boarding, tak jako je to třeba na letištích. Takže 20 minut do odjezdu se otevírá gate, nebo začíná boarding, kde je potřeba jenom ukázat nějaký doklad totožnosti. Číňani standardně ukazují nějaké své občanky pro cizince, pak pas, na kterým je nahraná jízdenka. Takže takhle nějak tady vypadá osobní vlak Shangri-La Lijiang. Kdybych to měl přirovnat k něčemu v Česku, tak je to asi něco jako vlakový spojení Náchod-Broumov. Má to 16 vagónů, kapacita přepravní naprosto netuším. Když jsme jeli sem, tak to bylo úplně nezaplněný. Myslím si, že teďka to bude dost podobný, ale nevypadá to špatně. Plánovaný odjezd byl ve 45, ale tradičně minutu předem už odjíždíme. Co je tady na té trati zajímavý, tak je vlastně to, že víceméně po celou dobu, asi z těch 140 km, jak je ta železnice dlouhá mezi Lijiangem a Shangri-Lou, tak bych řekl, tak z 50% se vede zakopaný v tunelu, takže si ani člověk nemůže moc užít nějaký výhledy na přírodu, ale zase o to rychlejší to je časově. Tak tady máme ještě pasovku při výstupu. Takže už jsme úspěšně doma v Lijiangu a tohle je asi teda konec tohohle videa. V příštím se už podíváme na nějaké závodění.